Tišnově na Hornické se právě nabízí byt po kompletní rekonstrukci. Majitelé nechali zbudovat novou kuchyňskou linku, kdy součástí prodeje jsou veškeré vystavené elektrospotřebiče. Součástí kupní ceny může být dále nábytek, který na záběrech vidíte, včetně sedací soupravy. V celém bytě jsou nové dveře, obložkové zárubně a podlaha je vinylová. Tyto kvalitní vestavěné skříně poskytnou též spoustu úložného prostoru a jsou zahrnuty v ceně nemovitosti. Ložnice s výstupem na balkon a jak ložnici, tak i dětský pokoj je možné ponechat včetně vybavení. Další výhodou obou těchto pokojů jsou samostatné vstupy z předsíně. Koupelna i toaleta jsou zvlášť. Město Tišnov disponuje kompletní občanskou vybaveností, sítí obchodu a služeb, dětských hřišť a sportovišť a konají se zde i kulturní a společenské akce. Prohlídkou vás rád provede kolega.